dobře, že tato maska je mojou 13. komnatou, kterou mě otváram. Toto mám daný od Boha, tyto věci, takže to není jako, to není ta schizofrenie, že jo, to mé vnímání. Když jsem uvěřila v 10 letech v Krista, tak jsem řekla mu, že budu pro něj trpět v blázinci nebo ve vězení a mě se to naplnilo, no, že to si trpím pro něj v blázinci. Prostě úplně, v podstatě mě zabila, můžu říct, málem, jo, a i to tak je. Bušil mě holí do zad, kopal mě do žeber, úplně do hlavy mě bouchal pěstvám a že jsem z toho měla prostě nervovej šok. Ptal se mě, jestli jsou fakt masový vrah a kolik jsem zabil lidí a měla ze mě strach. A ty se cítíš, že mám líp trošku, když jsem s tebou, nebo ne? Rozhodl jsem se tady, těším onem, že s ním zůstanu na do smrti. My si vravíme, že se budeme milovat až aj po smrti. Já si neplánuju nějakou velkou budoucnost, nějakou kariéru nebo co. Plánuju jenom smrtové. Si plánuju jenom smrt. Tak ono je možná někdy dobře si nechat počistit hlavu, jo, protože... Jo, jako pro motici lepku. Uleví se ti, jako je. Musím si však dávat aj pozor, lebo som pod psychofarmakami. Thank you.